Ahoj, ty se rozhodl zapojit se do sbírky potravin? To je super. Je to jednoduchý způsob, jak společně můžeme pomoci matkám samoživitelkám, opuštěným seniorům nebo lidem s handicapem. Je to jednoduchý, pojďme si společně ukázat, jak na to. Přijdeš na stanoviště, seznámíš se se svým týmem, dostaneš zástěru s logem sbírky a letáky, které jsou určeny pro zákazníky. Na sbírce můžeš rozdávat letáky a informovat zákazníky o konání sbírky. Dobrý den, dnes se tu koná sbírka potravin. Můžete přispět nákupem jakékoliv trvanlivé potraviny nebo základní drogerie, kdybyste měla zájem se zapojit. Určitě se ráda zapojím, děkuju. Moc děkujeme. Naschledanou. Dalším úkolem dobrovolníka je vybírat darované zboží do nákupního košíku. Tak tady jsem vám něco koupila do sbírky potravin, Super, tak snad se to úžasný, bude moc hodit. děkujeme. Není Mějte zač. krásný den. Vy taky, naschledanou. Vybrané zboží poté dobrovolníci přendají do banánových krabic a připraví k odvozu. Ideální je, pokud zboží rozstřídí podle kategorií, alespoň na potraviny a drogerii. Připravené banánové bedny dobrovolníci přendají na paletu a připraví k odvozu, ale na tomhle se domluví s manažerem prodejny. A máme hotovo, moc děkujeme. Každý vybraný kilogram se počítá. Teď už je to na manažerovi Penny, ten všechno sečte a odešle na centrálu. Ty už jenom odpočíváš a sleduješ, kolik kilogram pomoci se vybralo.